technologii Formule 1 můžete zažít v jakémkoliv autě. Mobil, přední výrobce motorových olejů. Oleje značky Mobil kupujte na alza.cz. Čau, sleduješ další díl Kaškáru a se mnou je tady Laco, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Co si nám to přivez za šílený monstrum? Tak, přivezl jsem babičku s poriadným srdcem. A co to je teda za auto? To je Corvette C3, 79. rok výroby, 5.7 motor, ale je prevrtaný na stroker 3.8.3, cirka 400 koní, hodně zábavy. C3 vznikaly v jakých letech? C3 vznikaly v 68. roku, vlastně do 72 byly chromovky, takže mali chromové narazníky, mali vlastně výkon otvorený, 350 koní cirka, bloky se tam používaly i big bloky až 7.4 v obsah, no a v roku 73 vlastně Corvette přestala mať přední nárazník chromový, zostal iba zadní a vďaka ropnému embargu ty auta šly na cirka 200 koní výkonu. Toto je model ze 79. roku. Není to Stingray, protože má okno větší vzadu a v 82. začali dávat do těch motorů strýkačky. Jak si k němu přišel? Přišel jsem k tomu přes kamaráda, dá se povedať, Davida z Prahy, čau. Predek byl naburaný. Ale motor to nechytlo teda. Motor to nechytlo, vlastně hlavní komponenty byly v pořádku. Tak on ten motor začíná až někde tady, ne? Jako. Takže je velká možnost. A tady jsou ale nějaký chladiče, ne? No, tak. A vlastně je to všechno laminátový, takže ten celý predek se dá vyndať a zase celý nasadit. To znamená opravdu až tamhle po předním okno? Až po to předné okno. Zostane iba vlastně rám, to je celý laminát. Jaká je historie toho auta, víš? Ta historie auta vím, že od roku, co to mám 2 roky, takže vím akorát historii, že šla loďou vlastně z Ameriky, Hamburg, k nám a od té doby je u mě. A mě si překvapil hrozně s jednou věcí, mě si říkal, že já jsem ani nevěděl pořádně, co kupuju. Aha. A kluk nevěděl, co mi přesně prodává, hlavně o tom motoru, že jo? No to bylo tak, protože přivezli mi to oťavkou, jedno auto a celý predok za tým, ne? Tak mi to zhodili za baráčkom a Kuba, vlastně můj, dá se povedať, bude bývalý zeťák, on to nějak googlil různým způsobem a zjistili jsme, že ten motor by je upravený od nějaké firmy americké Boiler Pro Engine, která vlastně upravuje hodrody. Tak vlastně podle čísla evidenčného na tom motoru jsme se vlastně napsali té firmě Blue Pre Engine, odpísali nám, že vlastně jde o tento motor, kedy tam byl dávaný, cirka výkon, jaké komponenty tam jsou. A to by si mi mohl popsat, co teda všechno je změněný, protože ten motor byl měl mnohem menší objem, než má teď. Jako základ je to Corvette 57. Je to vlastně urobené tak, že vrtaně a zdvih vychází zhruba na 383 kubických palců, čo je zhruba 6270 kubických centimetrů na naše. Mhm. Takže vlastně tam byly upraveny jakojnice, pěsty, tam jsou úplně nové hlavy, hliníkové, což Corvette mají liatinové, jsou zvětšené jak ventily, čtyřkomorový karburátor Edelbrock, no a ještě na tom jsou vlastně komponenty Edelbrocku, jako je rozdělovač, alternátor a starter. A našli jsme potom ještě vlastně v autě, kde se dával ten motor tam, tak byla upravena i převodovka, kde se dávaly jiné lamely, a rozdělovník vlastně. Ty jsi říkal, že ta převodovka se dá nastavit. Jako teďka v moderních autech, prostě sport, komfort, nevím, něco. Tak tady se to vlastně dá taky udělat, ale samozřejmě to není tlačítkem, že jo? Není to tlačítkem, je to vlastně jednoduchým táhlom. Takže čím ten předsuvník je ovládaný od karburátoru, jak rychle šlapněš na plyn, tak začne podraďovat. Ale to táhlo má, já mám tam zrobené 3 možnosti, které si dotáhnem na pevno.
No a já to mám nastavený na prostředok, jinak to je povolené, takže to auto má mít jakoby sametové jezdění, dá se povědat, protože ten výkon je, keď náhodou i zaprší, tak není prenesitelný na silnicu. Hrozně krutý. Je úplně neuvěřitelný, jak se to auto celý lepe. Bokem. Ještě mě zaujaly ty vejfuky, co máš krásně u dveří. Vždycky mě zajímá, jestli si o ně už spálil nohu nebo ne. Spálila si zhodou okolností moje dcera, tím už zdravím. A kvůli tomu jsou vlastně ty omotávky na tom. Ale ty jsou taky horký, ne? No. No, ale nespálí se noha. Jo. No a do dneška má. Flek. Původně teda Corvette má ta C3 má vlastně vejfuky dozadu. Ano. Ale hodně lidí to má takhle jako vytažený. Hodně, ano. A ty to máš teda nějak úplně poladěný extrémně. Já to mám vlastně, já jsem jich koupil z Ameriky, já jsem jich tam dal, robí to hluk a mně se to páčí. Je to skvělý, je to fakt úplně báječný. Mě zajímá ten motor, jak je takhle hodně upravený. Měl jsi s ním i nějaký problémy? Přece jenom karburátor taky. Zatím jsem vlastně s tím motorem nemal žádné problémy. Akurát jsem tam dodával ještě chladič, olejový chladič navíc a chladič převodovky. Tak to je brutální. Co sousedí? Dobrý? Dobrý, jo. Zaujaly mě hlavně tvý zadní pneumatiky. No. Který opravdu to auto zezadu je tak rozkročený a naštvaný. Jak se schání pneumatiky na Starou Ameriku? No, ty jsem zohnal na insertním portálu Vazoš a prostě jsem jí koupil za litr jednu. Fakt? No, akurát, že mají staršího data, takže oni stejně vydrží, já nevím, záleží, jak se gumuje a jaký ty nesmysly. A dají se jinak prostě sehnout jako furt. To je strašný balon. Záleží, jak člověk na ně natrafí. Protože někdy jsou tam půl roku, nikdo to nechce a někdy natrafíš hned. Samozřejmě nové se dají koupit. A z Ameriky musíš. I u nás. Jo. Ještě mě zajímá, ty jsi říkal kola, že jsi měnil. Takže co tam bylo za kola? Proč jsou tam tyhle? Byly tam normálně klasický z kola z Corvette C3 normálně, ale zo Stingraya, chromové, s nacvakávacíma limcema a středovýma maticema. Takže nějakým způsobem jsem našel na Bazoši vlastně tady ty kola a koupil jsem tyto. Jsou krásný. A jsou hlavně desítky vzadu, takže to kolo je ještě jako balon. Tak já můžu pozdravit brachu? No jasně. Tak čau Peter, Slavka, Poprad, zdravím rodinu. Máme asi 20% diváků ze Slovenska, tak by to mohli vědět. Zdravím Slovensko. Je docela dobrý, že to auto je celkem vysoký, že vlastně všude možná projedeš, veď? A relativně není tvrdý. No, vždycky Amerika to je tak měkoučko, i ta sedačka je měkoučka. Stabilní pak není v zatáčkách, ale no, kroutí se to. Ani ne. Interiér je vlastně původní, jestli vidíš, tak ani palubka není prasklá, čo je vlastně většinou té korvy tak bývá popraskaná a vlastně interiér je v pořádku, akurát teda změně do přístroje, nevím, musím se na to pozrieť někdy v zime. Takže jdeš na pocit. No. Co je tam za převodovku? Je to originál TH350 a má označení turbo, s tím, že to jinak radí potom. A kolik rychlostních stupňů? 3. Jo. Teďka to jsme dávali prostě na jedničku, ale jinak on si dá trojku a jeden. Ano, ano. Jak se to řídí vlastně? Není to špatně. Fakt na tom je dobrý, akurát to, je to trošku volnější. Mně to přijde právě docela citlivý na starší auto. Ale jinak houpe se to trochu, ale jinak je to pohodě. Tak je to pohoda. To dunění je slušný. Ten zvuk bez těch svodů a toho vejfuku předtím asi byl jako mnohem klidnější, ne? No a hlavně tomuto zvuku se dá aj ujet, jako. Aha. Potom ukážu, že malinko se ztrácí, ale není to nepříjemný. Já jsem myslel, že mi auto řve, tak nic, no. Jsme se bavili i o tom motoru, že on se dá vlastně celkem za levno relativně pořídit, že jo? Jaký jsou ceny vlastně tady těch small bloků?
Ty můžeš koupit vlastně motor za $3,700, myslím, že to je, a má zhruba 350 koní. Ale dá se koupit motor i za $7,000 a ten motor má necelých 700 koní. Což vlastně jako cena za celý motor, to je docela v pohodě. No je super, jako. Jenomže potom zaostává podvozek. No. Jo. Chtěl někdo pořídit starý americký auto, co bys mu třeba doporučil? Tak já mám zkušenosti se čtyřkovou korvetou, ta je hodně kultivovaná, dá se s tím jezdit fakt, někdo furt kouká na spotřebu, ale za 13 litrů, 12 a dá se s tím normálně jezdit. A to auto jezdí hezky, ta C4ková korveta zhruba rok 8, 7, 9, 2, fakt super. Ale zase je to, tady to je srdcovka toto. A i když to žere 20, 25 litrů, rozumíš? Tak na to. Když bychom jeli tak, jak jsme jeli, tak tohle požere tak 60, ne? No, nevím, jestli dojedeme zpátky. To je tady jako asi úplně jedno. Lidi asi docela jako koukají na tebe, máš to rád? No. Mám rád to, keď koukají, ale potom na některých těch srazech, tak oni ty maminky chodí s dětmi, chápu, každý to chce vidět. Oni to ale to i s těma kočárkami všechno se to tam... To pak nemáš toho radost, toho srazu. Mm-hmm. To říká skoro každý majitel veteránů, že právě hrozně ty lidi pak k tomu nemají tu úctu. Laco, já ti strašně moc děkuju, že jsi dorazil. Máš opravdu parádní auto, doufám, že ti bude dlouho sloužit. Potřebuji od tebe radu na závěr a jako odměnu ti dám tady taštičku od našeho sponzora CarMedia.cz. Kdybyste chtěli vědět, co je vevnitř, tak najdete video na našem Instagramu. Tam všechno možné na leštění auta, takže užij si to, je to tvý. A teď potřebuji tu radu. Radu k té jízdě? Tak čo bychom poradil vodičům, aby se hlavně k sebe chovali jako ľudia, ale nie len v autách, protože dneska to je hrozný problém a hlavně mladí ľudia už, dá se povedat, nemají vzťah s tým starým veciam, které vlastně mají srdce a žijí. Dneska každý chce všetko len tak zadarmo, dneska to nejde a tí ľudia, kteří mají do toho zapálenie, talent, tak rád by som im pomohol. Čiže ti môžem nejak kontaktovať? Môžete ma kľudne kontaktovať, nemám s tým problém. OK, kdyby chtěl někdo třeba pomôcť se starším autem si pořídit a tak. OK, super, moc děkuji, bylo to parádní. Díky. Já tiež a som rád, že ste prišli. Co? Chtěli byste něco víc? Nebo vám tam něco chybělo? Jo! Zapomněl jsem na rubriku z 0 na 50, takže se Lacovi moc omlouvám a vám taky a snad se někdy potkáme a napravíme tuhle chybu. Sorry.